ovcí, který je ze Žampachu u Žamberka. Má to sem do Vrbětic asi 220 km. Ročně stříhá 3000 ovcí a jeho střihačská praxe je přibližně 10letá. Inženýrka Jana Šínová je z Brdíčka u Záhřebu na Moravě. Není to profesionální střihačka, ale stříhá už 15 let, takže by se dalo říct, že má podstatně delší praxi než pan Negebauer, ale její roční výkon je zhruba 100 oveček. Takže uvidíme, jak se jim povede, jak se vyrovnají teda tady s těmi podmínkami, které jsou připraveny. Jinak hlavní organizátor soutěže je pan Evgenij Vařina a jako rozhodčí zde bude působit pan Thierry Delhomme. Tak, jak to vidíte teďko? Aha, takže Thierry? Lukášu, jsi na hraní. Až to nejde, tak bacha. Thierry, chceš něco říct? Ne. A kdy začneme asi? Teď. Teď? Kapička, jsi připraven? Počkej. Já to říkám já. Takže první směna je připravená ke stříhání. Tak, připravený. Tak. A vidíte, že se nám rozběhl čas, takže můžete sledovat i, jak dlouho bude trvat ostříhání jedné bahnice. Stříhají se ovce plemene Rouny z místní farmy. Při tom hodnocení toho stříhání se posuzuje dodržení postupu, který je stanovený, takže vidíte, že se začíná stříhat na břiše. Stříhač musí vlnu z břicha dát stranou od ostatního rouna. Pokud by to neudělal, už má trestní bod. Důležité, podstatné je, aby nedělal přes příšky, to znamená, pokud neukončí ten tah stříhacího strojku tam, kde neroste vlna, musí se vrátit, musí jedno místo stříhat dvakrát, za to jsou všechno trestné body. Vidíte, že Lukáš už provádí ty nejdelší tahy na té partii boku a zad, kde ta vlna je nejkvalitnější. No a opět ty ovci dostává do polohy sedě, kdy dokončuje vlastně ostříhání pravé strany ovce, která ta stříž skončí ostříháním pravé zadní končetiny. Ještě k tomu styluje, takže budeme sledovat čas. Zatím je čas 1 minuta 45 vteřin, 47, 49. Tak první ovečka byla ostříhána za 1 minutu 49 vteřin, včetně teda té manipulace s tím zvířetem. No a pomocník mu podává druhou ovci, trošku se tady nedohodli. Klasická nebo profesionální soutěžní tribuna je ještě vybavená tím, že ta ostříhaná ovce jde do spodního patra pod tribunu takovým skruzem, takže se nepletete na tom pracovišti. Sledujme teda Lukáše, vidíte, že opět teda tu vlnu z břicha hodil stranou, že dodržuje ten pracovní postup. Je ostříhaná levá kyta až po páteř. Tam je důležité právě, aby ten stříhač se vrátil tím stříhacím strojkem, aby nepřestříhal vlnu, protože tím podstatě zkazí tu celodoční práci toho ovčáka. No a toto jsou ty dlouhé tahy od vlastně zádě až po krk té ovečky. No a
čas nám momentálně ukazuje 3 minuty 15 vteřin a vidíte, že u té druhé ovce se dokončuje ostříhání pravého boku a dokončení ostříhání bude ostříhání pravé končetiny. Takže tady časoměříč by měl po vypnutí strojku uzavřít čas teda toho prvního. Tak, teď se to stalo. A pomocníci vlastně seberou to ostříhané rovno. Ostříhané ovce musí být potom označeny tak, aby po dokončení toho stříhání byla ještě posouzena ta ovce, jestli nedošlo k nějakému zranění, nebo jestli na té ovci zůstala nějaká neostříhaná vlna. To všechno jsou potom body ztrátové, které se odečítají od toho dosaženého času. Takže nám tady na tom soutěžním pódiu zůstala paní inženýrka Šínová, která zatím stříhá první ovečku. Vidíte, že se dostává do té fáze stříhání boku a hřbetu té ovce. U toho vlastního stříhání samozřejmě je potřeba perfektně znát anatomii toho zvířete, tak aby ten stříhací strojek kopíroval povrch těla, aby nedocházelo jednak k přestřihávání vlny, ale samozřejmě i ke zranění zvířete. Ale co je velice důležité a bez čeho se z vás nikdy nestane dobrý stříhač, tak je vlastně ta fixace toho zvířete. Může se vám zdát, že když se díváte na stříhače, kteří to umí, že to nic není, ale ta manipulace, a můžeme to sledovat teď při tom stříhání paní inženýrky Šínové, tak vlastně je zajišťována nohama, protože v jedné ruce stříhač drží ten stříhací strojek a druhou rukou používá většinou na napínání kůže, tak aby nedocházelo právě k poranění, aby nedocházelo tím přestříháním různých kožních záhybů na tom zvířeti. Tak vidíme, že ten postup je tady dodržen tak, jak má být, to znamená ovečce se stříhá pravý bok od té páteře, která byla ostříhaná v té poloze v leže a postupně se dokončí ostříhání pravé zadní končetiny a stříž ovce bude hotová. Jinak já tady vedle sebe mám čestného předsedu Svazu chovatelů ovcí a koz a nestora ovčáctví v České republice, pana profesora Horáka z Brna, a využiju toho, že tady není takový veliký cvrkot, co se týče teda rychlosti stříhání, a předám mikrofon, určitě vás rád pozdravím. Moc krát děkuji. Shoda náhod tomu přála, že vidíte dva soutěžící, paní inženýrku, která je vždycky amatér a profíka té nejvyšší kategorie v České republice, pana Lukáše Ligebauera. Při tom stříhání samozřejmě ta praxe se nedá opřít. Ať dobrý stříhač stříhává běžně 3000 ovcí ročně i více, pokud do toho má živit. Amatér jsme slyšeli, že stříhá 100. Zásada
vypadá. Nejde o rychlost, jde o kvalitu. Už bylo řečeno, že střihač může znehodnotit celoroční práci ovčáka. Ale i tady si všimněte třeba v momentu, kdy paní Jirka potřebuje, aby ovce byla poslušná a natáhla i zadní nohu, tak musí slabě pěstí potlačit na slabinu. Čili jsou určité fígle, kterými si pomůže, aby ta ovce se podvolila její vůli. Ovci se to líbilo tak, že si to dokonce zdřímla, ale to není samozřejmě normální. Doufejme, že se nic nestalo. Chtěl bych jenom pár slov, až budete vidět ještě prostě druhou ovci na střihání. Při normálních soutěžích se střihá běžně 10 ovcí. 2 ovce to není pro Lukáše ani vlastně na zahrádí. To je docela malé množství. Ale i tak se pozná prostě ten rozdíl té technice stříže a podobně. Já si myslím, že během té stříže bude dost možností se o tom popovídat. Možná jako takový perličku, všimnete si u profika i jeho obutí, má oficiální, originální australské bagančata, kteří používají australští střihači. Čili i v tom je fígl prostě tak nějak té profese a té práce. Pokud jde o hodnocení, tak hodnotí pan Chiari, jestli ovce není poraněná, jestli není přestřihaná, nedostřížky a podobně, čili tu kvalitu posuzuje on a ta rozhoduje kromě času. Ale myslím si, že Jiří Mareš velice perfektně je schopen komentovat všechno, co máte před očima.